a milí hosté, jsem ráda, že jsme mohli přijet. A moc jsme se těšili zrovna sem do toho prokopa, kde jsme s Václavem Duškou začínali jako modus. O Vánocích se nám nepodařilo skloubit časově všechny naše aktivity, tak jsem moc ráda, že se to podařilo teď, protože Velikonoce patřily k našim nejvíc prožívanějším obdobím, hlavně pokud jde o Václava, tak nepamatuju si během svého života člověka, který by tolik žil tím, v co věří. A i když ta doba byla ukrutná pro Pána Ježíše a jeho rodinu, tak já bych byla ráda, abychom si dokázali předat vzájemně radost, naději, lásku a abychom dokázali vždycky mít víru v pravou chvíli, v pravý čas. Dneska jsme si pro vás připravili v úvodu Mozarta. To byl náš oblíbený a je oblíbený skladatel. Dokonce Wolfgang Amadeus Mozart má letosní výročí, narodil se v roce 1756 v Salzburgu a zemřel bohužel v roce 1791. Takže velice mladý. Vůbec první polovina našeho koncertu bude věnována hudbě staršího léta, čili klasické. Výjimku tam tvoří teď druhé číslo, co budeme hrát, Gaetana Tumiani a Kreisler. Možná je matoucí, že tam jsou uvedeni dva autoři, ale je to proto, že oba dva to sice byli houslisté a i skladatelé, ale Tumiani žil v době baroka, čili na přelomu 17. a 18. století a Kreisler žil v první polovině 20. století, čili Kreisler upravil motivy hudby. Takže proto tam jsou uvedení dva autoři, je to krásná hudba. Dalším autorem v první polovině bude Ludwig van Beethoven. Obrovský klasik, který přerostl až do romantismu, protože první romantičtí skladatelé žili začátkem 19. století a 1827 v roce tomto zemřel Ludwig van Beethoven. Pak tam máme druhou polovinu věnovanou spíše romantismu nebo novoromantismu. Chopin, Liszt, Franck, což jsou významní všechno skladatelé. Chopin z nich se dožil nejkratšího věku. Opět těžká nemoc mu ukončila předčasně život ve 39 letech. No, Franz Liszt, to byl obrovský velikán klavíru, maďarský skladatel a klavírista. Na něm je zajímavé to, že v 37 letech skončil s virtuózní hrou na klavír, i když se tradovalo, že byl úplně nejlepší klavírista všech dob, ale v 37 skončil s hraním a věnoval se skládání, a to převážně duchovní hudby. A váhala jsem, jestli vůbec Franze Liszta zařadit do kostela, do repertoáru pro kostel, ale zase myslím si, že tak trošku sem patří, protože Franz Liszt, nevím, jaký to byl rok, ale když mu bylo 54 let, přijal nižší kněžské svěcení, takže se stal knězem ke konci života, což je velice zajímavé, ale on vůbec měl takovou dobrodivou povahu, že třeba podporoval začínající skladatele velice nezištně, ať to byly třeba náš Petřík Smetana nebo Wagner, Glinka. Prostě nedělal rozdíly, byl to dobrá, a když viděl talent, tak prostě podporoval reklamu, snad i finančně se říkalo. No a v závěru jsme si dovolili zařadit skladatele nejstaršího, což nebýváme ve zvyku, ale řekli jsme si, že nic jiného se nakonec nehodí. Je to Tommaso Vitali, italský skladatel a houslista baroka, čili zase přelom 17. a 18. století, překrásná skladba o slovách Čekona. A vůbec v tom baroku musím říct, že se psalo
klavír vlastně vznikly nebo se vyvinuly do dnešní podoby až ve století 19. nebo přelomu 18. 19. století, čili baroku vůbec v této podobě klarinet a náš klavír nikdo neznal. Takže to jsme trošku litovali a tak si aspoň teď zahrajeme s houslistou krásnou barokní hudbu. Přeju nám všem krásný večer a Velikonoce, ať jsou pro nás všechny šťastným novým začátkem.